Jede! Míšo, hop, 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 hop. Jedem. Míšo, jedeme! Šup. Míšo jede! Hop, hop, Michalku na to toho, Míšo do toho. Super! Nevadí, stavej a jedem, nevadí, super! Míšo, stavej! Nevadí, hop. Jedeme, super! Jedeme, Míšo! Hop. Výborně! Hop. Jedeme! Dobře jede. Jeď, Míšo! Míšo, do toho, jedem, dobrý, jedem. Jeď! Ha ha ha!